Dneska nás čeká fakt dlouhý den, protože se pokusíme dát Everest Challenge na Androláku. Tak nám držte palce. Čau. Nazdar, hoši. Nazdar. Tak co, kolik dneska? Ale tak já nevím, no. Pojďte do práce. Mont Blanc aspoň. Šestej výjezd. Pohoda. Nazdar. Čau. Čau. Kuba, nazdar. Tak co? Hele, po 20. už mě to úplně nechutná. Já budu rád za tebou zvlám. Jo. Ale je to za náma. Fakt vám to ale nedoporučuji dělat tohle. To je strašný. To je strašný.